Včerejší koupačka ukázala v plné nahotě, že předchozí tábor nenechal náš bazén v dobré pohodě. A tak se kameraman a bazénový technik v jedné osobě musel postarat o bazén. Což bohužel znamenalo, že z dopoledne nemáme ani jeden otázek. Odpoledne naopak kameraman doběhl včas a zachytil mnohé skupiny ještě v okamžiku, kdy čekali na svého vyučícího. Případně doběhl tam, kde už se něco učilo, tady máme mat dvěma střelci. Což je zajímavá disciplína, které jsem se já ve své šachové disciplíně nikdy v reálném životě nedostal. Ale samozřejmě uznávám, že se to stát může. Šachy se taky vyučovaly u bazénu. A to dokonce v několika skupinách. A bylo to docela poučné. Například si zopakovat o ranních figurkách mimochodem. Protože je tato disciplína pro mě šachisty trošku nezajímavá, tak jsem tady provedl střih. Ale ten zásadní konec ho právě teď vidíte. Na některých dětech už byla vidět, že jsou myšlenkami u sportu. Takže pojďme rychle tedy na sporty. Momentálně hrají šermíři ve zeleném proti zbrojnušům a hrají rinkoště. Teď se ještě podíváme. Hrajeme také fotbal, kde hrajou momentálně sekerníci bílem proti červeným, což jsou štítonoši. A kamera měla štěstí a spatřila gól. A hned rozhrávka chviličku poté málem vedla ke gólu na druhé straně. Jedna dvojice týmu měla volno. Bylo to asi nejlepší řešení a tak mohli různě trénovat a po nějakých maximálně 30 minutách sešly týmy potočit v boji zbrojnošů a šermířů, ty jsou v zeleném. Jsme si tím vystřídali děti, tady se hrálo na tři různé týmy, které by měly být prostřední. Ale to už se na týmy potočili a máme tu žluté, což jsou buchaři a hrají proti tmavým modrým, což jsou bardi. A opět je situace, která zaváněla gólem, ale myslím, že to gól nebyl, protože sbírají míč venku. Rozhodčí k černém. A občas se odkop nepodařil. A tak i dívky, které také hrají fotbal, musel nějak pořešit, dokázat přihrát dopředu. A nějak to zaonačit. Hrál se tentokrát na počasy. A bohužel do bránky žlutého týmu, tedy Bucharů, padalo trošičku více gólů. Zelený, připravený? Zbrojnoši ve modrém se spolu se šermíři již posunuli na přehazku nebo volejbal. To podle toho, jestli hráli malé nebo velké děti. A úplně první míče se nedařili tak, jak by se dařit mohli. Ale to, že jsou týmy nerozehrané, samozřejmě musíme brát. My máme zrovna povedenou kombinaci. Zeleným se podařilo vrátit. A modří zahráli docela šikovně hned pod síť a tam bohužel nikdo nebyl. Světlonoši v růžovém právě zahájí svoji sérii bodů proti ostrostřelcům. A když se na to podíváte, to je docela fičák, kdy skákali. A v ring koštěti se toto děje poměrně často.
takže mu se podařilo sebrat. A další bod. Ještě další pokus o další bod, ale ten už se nepovedl, tam už šedí, takže se brání. Dobře. Momentálně byli venku sekerníci, tedy venku. My byli mimo jední, po svém odehraném fotbalu měli volno. My se tady vracíme na třásku Šermířů a Zbrojnušů. Jeden z posledních bodů. Tak, máme tady pohled na akci Žlutých Bucharů proti Ardům, už hrají velcí a stihli jsme další gól. Dotečně jsme ještě stihli zařadit další záběry. Ty vynahrající sekerníci hrají v další rotaci proti červeným, což jsou Štítleši. Vracíme se ukázkou golové akce Světlonošů proti Ostrostřelcům. A pak tu máme opětovně další gol, který byl tak rychlý, že si ho musíme trošku zpomalit, aby jsme vůbec něco viděli. Byl to hodně nešťastný gol. Vracíme se na volejbal, to jsme ještě neměli. Červení Štítnoši právě nezískali bod proti sekerníkům. Menší děti hrali fotbal, ale hráli ho později než dospělí. Takže znovu Světlonoši proti Ostrostřelcům. A tentokrát to gol nebyl, ten brankář stál velmi dobře. A já vám přeji krásný zbytek dne a snad se znovu spolu sejdeme u dalšího našeho videa.